Starec, zdravím všechny posluchače a posluchačky, takže po dlouhé době jsem se opět vrátil a chtěl bych natáčet Chánov, pokud znáte, takže nejdřív si tady musíme asi něco postavit, takže něco zkusíme vyrobit. Zatím to vypadá jednoduše. Dva. Už mám postavený, jak postavím ještě tady, toho se bude hodit. Vůbec nevím, jak se to má hrát, takže to bude jako jí. Já vím, že se budete smát v komentářích jako jí. Já trochu mi blbne myš. A tady to se jaký postavíme, se asi bude hodit, když teď máme jaký budovy nebo co. No, co ještě můžeme postavit? Dřevorubec, to jasný. Jo. Bezva. Tak to postavíme. Tak měly by být nějaký základy. Takže asi tak. Přijel zlata za hodinu, vlastně za hodinu, a to je dobrý. To by se mohlo stačit. Tak co jsme mohli udělat dál? No takže asi, co potřebujeme víc, železný důl nebo zlatý důl? Zlato se vždycky hodí, potřebujeme být bohatý. Podle mě už to dá jenom na to zlato, podle mě už víc. Podle mě už kamenný důl nebude moc, se podíváme. No ještě můžeme, to dáme. Tak sám by to mělo být všechno. Ještě se podíváme, co bude postavit, jinak chci natáčet nějak častěji, jinak bych chtěl natáčet i nějakou sérii z War of Tanks, jestli znáte. Ano, z toho bych chtěl natáčet něco. No takže, tady máme úroveň 1, tak co se nám bude víc hodit? Co myslíte? Já bych zkusil vylepšit ten. Asi obydlí vylepšíme. No, uvidíme, jak to bude pak časově náročný to stavění, teď je to zatím to vypadá lehce, že by to mohlo trvat jenom chvíli. Uvidíme, jestli se to pokaždý zvětšuje, ne. Zatím to vypadá, že to bude jen tak až vždycky chvíli trvat, což by mohlo být dobré. Takže máme vylepšený obydlí. Tady bychom někde sem koukali, že bychom měli vědět, kolik máme hráčů. Teda hráčů kecám zase. Kolik máme obyvatel. To je jedno. No, na to ještě nemůžem. Ale tak se podíváme, co by se nám ještě mohlo hodit vylepšit. Asi skladiště. No a teď moc věcí teda nemáme. Tak vylepšíme farmy. To se vždycky hodí. Když máte hodně lidí, tak jídlo se jim vždycky bude hodit. Tak, pak tady budeme asi muset. Tak co potřebujeme tady proto? Takže ani to zatím nějak neubývá, ještě zkusíme co vylepšit. Třeba tady ještě obydlí. Jo, jasný, už to je vidím. Tady by se to mělo zvětšit, jo, jasný. Tady máme víc výkonů, ale ne. Jo. Dobře. Tady máme nějaké nastavení lidí, jo. Takže už nám chybějí věci nějaký, jak můžeme vidět, nejspíš. Už nám toho taky moc nezbylo. No, takže já počkám, až nám trochu přibydou určité věci a za chvíli bude další video. Teda, tak nashledanou.